Určitě vás jednou někdy napadlo, proč neudělat vlastní Five Nights at Freddy's level. Tak, hra Fazbear Studio vám to může dovolit. Tak, New Night. Můžeme se tady vážně s ním pohrát, takže Disable Animatronics. Takže Freddy, Golden Freddy, Bonnie, Chica, Foxy, nechám tohleto kamery, nechám všechny. Kdyby přestal být určitý animatronik aktivní? Freddy. Budeš ve 4. Bonnie v 5. Chica. Ve 4 a Foxy. V 5. Ne, nějak ve 3. Jo, takhle! Tak já si to můžu dát i navíce. Ale co tady chci hodit před sebe, nějaký plašáky. Enable honky nose. Tak, hold! Moment. To jsme si nějak nedomluvili. Teď! Tak je to tak, jak chci. 12 AM. Je to jiný takový, dá se říct, takový jiný způsob. Je to fungovalo. No, jde to! Super! Tak. Jak říkám, vytvoření levelu. To nevím, tak tohle je springtrap. To nevím, tady se vám někdy může zjevit papit. Měl by se už hejbat. Ty plešáci jsou roztomlý. Existují ty plešáci, takže se dají koupit celá sada. A vypadají úplně stejně, plus Chica vážně má i ten svůj cupcake. Ty furt sebou nosí. A s tím cupcakem to vypadá hodně roztomlý. Teď se na něj podíváte. Věděl, že se tam zjevíš. Počkej. Hop, super. To funguje úplně stejně jako v Candy. Já mu zavřu a... No, takhle nějak by to mělo vypadat, no.